Dobrý den, vítám vás opět u dalšího videa. V dnešním videu se podíváme na to, co je to exotermní nebo exotermická reakce, jednoduše řečeno, co je přehřátí epoxidu a z jakého důvodu k tomu dochází. Jdeme na to. Ještě než se podíváme na samotný video, tak si řekneme, z jakých důvodů může dojít k exotermické reakci. První a ten nejčastější je, že nebyl dodržený poměr epoxidové pryskyřice, který doporučuje výrobce daného materiálu. Je to celkem jednoduchý. Jsou dvě věci, které je vždycky potřeba dodržet. První věc je dodržet množství epoxidové pryskyřice, která se může najednou smíchat, jednoduše řečeno. A pak je druhý, a to je tloušťka, v jaký epoxidovou pryskyřici můžu odlejit. Takže čtěte návody a pokud možno, nikdy se nesnažte obcházet doporučení, které jsou, protože během videa si ukážeme, že teplota, na kterou je schopná se pryskyřice nahřát, už není úplně bezpečná a opravdu to za to nestojí tady ty věci pokoušet. Takže to je první věc, není dodržené množství nebo tloušťka samotní pryskyřice, která byla odlitá. Druhá možnost, kdy se může stát a vlastně reakci vyvolat, je to, že v případě, že chcete třeba potlačit bublinky, které vznikají na epoxidové pryskyřici, když se třeba odlivá stůl, často vidíte, že plamenem se přejede přes pryskyřici, ty bublinky zmizej. To sice tak je, dá se to tak dělat, ale pokud plamen podržím delší dobu na určitém místě toho epoxidu, opět můžu tím teplem vyvolat zase samotnou reakci a epoxid začne tvrdnout dřív, než vlastně by měl, a tu chemickou reakci voláte v určitém místě a může se vám stát, že vám zatvrdne třeba vršek a spodek epoxidu už vlastně ani nevytvrdne. Takže druhá častá chyba se může stát je ta, že při eliminaci bublinek, ať už horkovzduškou nebo plamenem, sami si zaženete tu reakci, která by třeba přišla s časem a nastupovala by postupně a pomalejš, než by měla, když to urychlíte. Pak tady máme třetí možnost, a to je, že při míchání složky A a složky B, což je epoxidová pryskyřice a tužidlo, dáte více složky B. Už mi taky z vás pár psalo, že jste dali víc tužidla, abyste urychlili tu reakci. Nedělejte to, že opět můžete vyvolat reakci, kterou nechcete a znehnutit vlastně celý epoxid a potažmo i výrobek, který jste odlejvali. Tady to jsou tři základní věci, které je potřeba dodržet. Takže 100% čtěte návody a dodržujte to, co je tam předepsané. A hlavně vybírejte epoxidovou pryskyřici, která je určená hlavně pro dané množství a danou tloušťku odlivaného materiálu nebo odlivaného výrobku. Zjednodušení celé ukázky jsem označil klímky R a klímek P, množství stejný, doba vlastně smíchání mezi R-kem a P-čkem, když to řeknu jednoduše, zase pár minut, takže byly smíchaný v podobném čase. Klímek R znamená rychlej epoxid, klímek P pomalej epoxid. Takže to bude ten rozdíl. Vlevo vidíte hodiny a teplotu, při které je to vlastně celý odlivaný. Výrobci doporučují kolem 22 stupňů, takže teplota je dodržená. Teď už jenom vidíte, jakým způsobem klímek R, tedy rychlej epoxid, nabíhá a o kolik rychleji se nahřívá oproti epoxidu na pravé straně. Důvod je jednoduchý, jak už jsem říkal na začátku. Klímek R obsahuje epoxid, který není dělaný pro toto množství a tenhle poměr ani tuhle tloušťku vlastně v tom klímku. Takže dochází k reakci, která je svým způsobem přehnaná a dochází k reakci, vlastně, o které je tady to video. Sami vidíte, jak během pár minut teplota stoupá postupně a pomalu. A v průběhu videa uvidíte, že teplota najednou jakoby vystřelí a poletí až do 150 stupňů. Při samotné exotermické reakci dochází ještě k bodu zlomu, a to je, že v určitý fázi najednou epoxid zareaguje podstatně rychlejš a začne se jakoby rychlejš nahřívat. To uvidíte sami v průběhu videa, protože z začátku to lezlo podrobnejch a vidíte sami, že to začíná nabíhat a teplota stoupat opravdu neskutečným tempem a to samé se vlastně děje i během toho odlivání. Takže už se blížíme pomalinku stovce.
jsme přes 100 stupňů. Kelímek s pomalým epoxidem stále drží teplotu kolem 23 stupňů. Teď uvidíte, jak epoxid vypadá po zhruba 25 minutách. Ještě ukážu, jak v kelímku R, vlastně na tom dřevě, který byl součástí toho epoxidu, došlo jakoby k vyvření. A je to častá věc, která je vidět u odlitých výrobků, když byl použitý nesprávný epoxid. Vidíte sami, jak kdyby se to vařilo. Za chvilku vidíte ještě větší chemickou reakci, protože v současné době samotný kelímek a epoxid má kolem 150 stupňů. Takže opravdu nepodceňovat, protože při množství, který odliváte, to není úplná sranda a mohly by vzniknout problémy. Tak vidíte, podle termokamery, jak si kelímek vlastně vyhřál tu plochu, na který to bylo umístěný. Ten plast to zkroutilo, takže zase pro představu, když budete mít nějakou formu, kterou budete používat pod epoxid, i tohle může být to riziko, pokud dojde k nesprávně použitým epoxidu, že se vám můžou zkroutit formy a opět udělat to neplechu, jak v dílně doma, nebo kdekoliv, kde ten stůl nebo výrobek budete dělat nebo vyrábět. Teď už jsme za maximem té teploty a té reakce, vidíte, že to je ještě v uvozovkách víc uvařený. Jak už jsem říkal, nejčastější problém, který je vždycky při tom vidět, když se špatně použije epoxid. Jednalo se cca o půl hodiny vlastně akce s rozdílným výsledkem u obou epoxidů. Stále vidíte, že na epoxidu, který je označený jako pomalej, se chemická reakce nemění a bude pozvolná a nebude do takových maximálních teplot. Posunuli jsme se v čase o 7 hodin. Samozřejmě rychlej kelímek je hotovej. Pomalej epoxid stále drží standard. Máme ráno. Epoxid už začal reagovat. Je ve stavu, kdy se dá svým způsobem i tvarovat, ale to už je, nechci říct vyšší dívčí, ale chce to nějaký zkušenosti. Jako vždycky to je k dnešnímu videu všechno. Opět, kdyby někoho něco zajímalo, odkazy jsou pod videem nebo stačí napsat. Rád odpovím. Do dalšího videa se budu těšit, na shledanou.